Vítáme vás u dnešního dalšího videa kanálu Zčeknuto. Dnes se budeme věnovat malebné obci Slatinice, kterou obývá přibližně 1600 obyvatel. Tato obec se pyšní bohatou historií, neboť první písemná zmínka o Slatinicích pochází již z roku 1247. Podobně jako náměšť na Hané z našeho minulého videa, i Slatinice jsou v Olomouckém okrese. A když už jsme zmínili náměšť na Hané, měli bychom rozklíčovat naši minulou kvízovou otázku. Pokud byste se chtěli znovu podívat na naše minulé video, tak ho najdete pod odkazem, který vidíte právě teď v pravém horním rohu. My však otázku samozřejmě zopakujeme i teď. Otázka se týkala jedné ze 3 soch, které nalezneme u zříceniny hradu v náměšti na Hané. Právě jedna z těchto soch vyobrazuje českého krále, který udělil náměšti na Hané statut městyse. My jsme se ptali na jméno tohoto krále. Správnou odpovědí je král, jehož lidé označovali přezdívkou král cizinec. Byl prvním z rodu Lucemburku, který usedl na český trůn. Úplně slepý bojoval a padl v bitvě u Kresčaku a ze svých úst vyřkl velmi slavný výrok. Toho Boh dá nebude, aby český král z boje utíkal. A byl to právě Jan Lucemburský. Tak co, tipli jste si správně? Pokud ne, tak se inspirujte výrokem Jana Lucemburského a nezdávejte to. Třeba zrovna dnes bude kvízová otázka na míru ušitá právě vám. Ale jak už to tak bývá, kvízovou otázku nemůžeme zadat bez toho, aniž bychom dané místo společně prozkoumali. Slatinice jsou obec, která spojuje bohatou historii s moderním životem a nabízí turistům mnoho zajímavých míst k návštěvě a k relaxaci. Když dorazíte do Slatinic, tak vás jistě na první pohled zaujme jedna z dominantních památek v obci, a to kostel Na Nebevzetí Panny Marie, který je velmi ceněn pro své architektonické prvky. Ve věži kostela se nachází 3 zvony, které místním obyvatelům i v současnosti oznamují čas. Kostel si můžete zevnitř prohlédnout například 2. června 2023, kdy je plánován již 15. ročník akce s názvem Noc kostelů. Pár metrů od kostela naleznete muzeum veteránů. To stojí na místě bývalého statku a kromě muzea zde najdete i penzion a cukrárnu. Nejedná se však o typické muzeum, jak by se na první pohled mohlo zdát. A to z toho důvodu, že automobily a motocykly vystavené v muzeu jsou pojízdné, případně se opravují a renovují tak, aby pojízdné byly. Pro zájemce lze samozřejmě domluvit i pronájem některého z vozů. Naproti přes silnici pak najdeme vstup do lázní Slatinice. Tyto lázně jsou známé svým unikátním pramenem středně mineralizované vody s obsahem syrovodíku. Tato voda má blahodárný účinek na kloubík chrupavku a pomáhá léčit různé nemoci pohybového a oběhového ústrojí, případně nervového systému, kůže a dokonce i některé onkologické diagnózy. Ačkoliv stavba lázní započala již v roce 1731 přímo u léčebného pramene, nebyla tato prvotní stavba nikdy dokončena, protože výstavba na zdejší mokré půdě by jednoduše stála moc peněz. O 2 roky později se zde však začala tvořit současná podoba lázní. No a právě v tomto momentu si myslíme, že je nejlepší čas zadat dnešní kvízovou otázku. Dnešní otázka tedy zní: jaká sloučenina se uvolňuje v pramenech lázní Slatinice? My jen napovíme, že název této sloučeniny dnes již zazněl. Budeme rádi, pokud se s námi o váš tip v souvislosti s kvízovou otázkou, ale i s tipy na výlety po České republice podělíte sem do komentářů. Pomůže nám to posunout se dál a přinést vám stále lepší a lepší videa. Mockrát vám za to děkujeme. Samozřejmě ale nekončíme a pokračujeme v naší prohlídce Slatinic. Měli jsme možnost se zúčastnit jednoho velmi významného kulturního odpoledne pro lázně Slatinice, a to zahájení lázeňské sezóny. Tato akce přilákala spoustu zájemců. Akce nabídla bohatý program pro děti a dospělé a nechyběly ani lázeňské dobroty. Akce se konala před lázeňským domem Morava. Tento dům nabízí hostům lázeňského areálu restauraci, jídelnu pro ubytované hosty, knihovnu, vyhřívaný sirný bazén
a samozřejmě prostory pro různé procedury. Není to však jediný lázeňský dům, kde se mohou hosté ubytovat. Poblíž je například lázeňský dům Mánes, nebo kousek dál luxusní 4hvězdičkový lázeňský dům Balnea. Zde trochu výhled z budovy kazí hned vedle postavený komín. Nebo naopak výhled z komína kazí lázeňský dům Balnea? No, posuďte sami. Hned vedle lázeňského domu Balnea najdeme galerii Zdeňka Buriana. K dispozici je zde více než 150 originálů kreseb, akvarelů a olejů od světoznámého malíře a ilustrátora Zdeňka Buriana. Expozice zahrnuje ilustrace k dílům věhlasných autorů, jako je například Jack London. Po opuštění brány lázeňského areálu narazíte na turistické informační centrum. To nabízí širokou škálu služeb a materiálů pro turisty, včetně zapůjčení holí pro Nordic Walking. Mimo informační centrum zde najdete i občerstvení u Foltýna a zejména v letních měsících se zde konají různé zajímavé akce. Místo je pojmenováno po panu Ladislavu Foltýnovi, původně kuchaři a později hoteliérovi v nedalekém hotelu Foltýn, který byl znárodněn politickým režimem. Nyní je zde místo tohoto hotelu turistům k dispozici lázeňský dům Hanačka, obklopený překrásnou přírodou. Tímto jsme došli na závěr našeho dnešního výletu. Doufáme, že toto video se vám líbilo. Pokud ano, budeme velmi rádi za každý like nebo odběr. Nezapomeňte také sledovat náš Instagram. No a my se na vás budeme opět těšit u dalšího videa.